Od června letošního roku probíhá na Svitavském náměstí rekonstrukce staré radnice. Akce je součástí regenerace městské památkové zóny a zahrnuje opravu věže, střechy, hodin, otvorových prvků a také poničené fasády domu. Zjistili jsme, že měž je oprchovaná pozinkovaným plechem, který byl natřen zelenou barvou, aby to vypadalo jako měděný prvek. Došlo teda ke kompletní výměně plechové krytiny, která je provedena teďka z mědí. Pod tím se opravilo bednění, které bylo již schátralé a natřelo se proti hnilobě. Dále se teda opravila kompletně fasáda s tím, že se tam provedou nové nátěry a bude proveden i repase a kompletní provoznění hodin, včetně zvonu, kde byla poškozená mechanika. Původní hodinové stroje tady byly dokonce dva. Když jsme vzali specialisty z Vyškova, tak jsme poprosili, aby nám je rozstřídili a mohli jsme uložit do depozitu muzea. Současný stroj, který tam je, také už novějšího typu, už je elektronicky řízený, jenom bude prostě úplně kompletně rozdělaný, repasovaný a zpátky daný tak, aby prostě mohl fungovat a sloužit. Další opravy se týkají klenby v podloubí, která byla narušená a bylo nutné ji staticky zajistit. Poměrně závažné defekty zde nebyly na první pohled patrné. Celkové poškození klenby se ukázalo až poté, co byly odstraněny všechny vrstvy omítky. Takže je tady teďka v současné době specializovaná firma, která provádí sanování systému Halifax, což jsou ocelové kotvy s chemickou výplní. Následně potom se provede teda omítka, která vzhledem k tomu, že to je několika vrstvy, tak se bude muset taky stužit. A do toho se provede ještě i nový rozvody, osvětlení a veškerých instalací, které tam byly. Oprava staré radnice by měla být hotová 15. listopadu. Celkové náklady na akci dosahují částky 2 miliony 900 tisíc korun, dotace z Ministerstva kultury činí 400 tisíc. Teďka jsme ve fázi, kdy máme dokončenou kompletní věž a začne se sundávat lešení z věže jako takové. Přistoupí se ke kompletní výměně a opravě střechy a střešní krytiny a kovových prvků. Následně potom bude dotřena i fasáda z čelní stěny a z boční stěny, tak aby se mohlo dát dolo lešení, které se potom postaví do uličky a z uličky se opraví kompletní zase střecha a oplachování.